Zdravím všechny fotbalové příznivce, sledujete další video z dílny Kurufans a já vám přeju pěkný večer. V tomto vydání se podíváme na shrnutí 31. kola anglické Premier League. Mizerný výkon opět předvedla Chelsea, která prohrála na hřišti Southamptonu 1-2. Krásným gólem z přímého kopu se blízkl Eric Lambert. Tento gól si můžete prohlédnout na našem webu Kurufans. Chelsea se tedy nachází ve velkých problémech. Rafa Benitez opět bude pod palbou kritiky i mimo jiné za to, že nechal odpočívat řadu hvězd a do zápasu poslal víceméně okrajové hráče. Na rozdíl od Chelsea, Tottenham uspěl na hřišti Swansea a zvítězil 2-1 i díky krásnému gólu Gareta Bale'a. Tento gól si také můžete prohlédnout na našem webu kurufans.com. Spurs si tak uchovali naději na přímý postup do Ligy mistrů. Oba manchesterské kluby, jak United, tak City, své zápasy také vyhráli. United venku proti Sunderlandu 1-0 gólem Robina van Persieho. A Manchester City deklasovali doma Newcastle 4-0. Uchovali si tak svou druhou příčku. V dalších zápasech Arsenal přesvědčivým způsobem porazil Reading 4-1. West Ham překvapivě doma porazil 3-1 West Bromwich Albion. Osobně jsem předpokládal, že West Bromwich minimálně remizuje. Dvěma góly se zaskvěl Andy Carroll. A v dalším zápase Wigan porazil 1-0 Norwich gólem Aruna Conného z 81. minuty. Pro nejaktuálnější fotbalové zprávy sledujte i nadále gurufans.com.